Na obrazovkách Jindřichohradecké televize začíná nejnovější zpravodajský magazín a já pro vás i dnes mám pozvánky i reportáže od Vajgaru. Dobrý den, vážení diváci. První etapa rekonstrukce Václavské ulice je u konce. Od čtvrtka 16. března je tak Vídeňská ulice znovu pro řidiče obousměrná a chodci mohou opět používat lávku přes Vajgar. Dopravně náročnější etapa oprav trvala 14 dní. Václavská ulice ale zůstává uzavřená i nadále. Hradečtí řidiči i chodci mají za sebou dopravně nejkomplikovanější část rekonstrukce Václavské ulice. Přesně 2 týdny se řidiči museli obrnit trpělivostí a vystát si ve Vídeňské ulici často dlouhé kolony před semafory. Chodci zase museli křižovatku u Alžběty obcházet okolo zámku. Někteří z nich ale i přes zákaz lávku přes Vajgar používali. Za mě z toho můžu říci, že jsem strašně moc rád, že se hlavně tam nic nestalo, protože ten provoz tam nebyl úplně ideální a chodci, kteří samozřejmě porušili ten zákaz, tak se také byli obezřetní a chodili teda i přes zákaz podle mě dobře, ale samozřejmě nám nic jiného nezbylo, než aby městská policie i státní policie kontrolovala ten provoz, protože to byl opravdu nebezpečný úzel. Dělníci museli kopnout opravdu hluboko. V celém opravovaném úseku se totiž vyměňuje kompletně kanalizace i inženýrské sítě. Napojení na Vídeňskou ulici proběhlo bez problémů a práce šly podle plánu. Se tam i objevily některé hradby nebo respektive základy nějakých domů, které tam kdysi byly, tak samozřejmě archeologové se tím zabývali, ale nebylo to nic tak až významného, co by zastavilo tu stavbu a musela se ten výzkum dělat delší dobu, takže to všechno proběhlo tak, jak jsme předpokládali a věřím tomu, že i dál v té Václavské ulici to bude probíhat tak, jak máme naplánováno. 16. března začala druhá etapa rekonstrukce. Pro provoz bude nejméně náročná. Ta druhá etapa bude zhruba probíhat do 4. dubna, kdy bude uzavřený jenom úsek mezi právě ještě touto křižovatkou u Alžběty a Mlýnskou ulicí. To znamená, tak jak dneska jsou obyvatelé zvyklí jezdit Mlýnskou ulicí a k poliklinice, tak bude zachován tento provoz. I když radnice přijala několik stížností na provoz městské hromadné dopravy, objízdné trasy i výlukové jízdní řády jsou podle města nastaveny dobře a měnit se nijak nebudou. Poslední etapa rekonstrukce 100-metrového úseku potrvá od 4. dubna do konce května a bude znamenat komplikace hlavně pro ty, kteří jezdí do Václavské Mlýnskou ulicí. Tato křižovatka totiž bude uzavřená. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Kompost zadarmo budou stejně jako v loňském roce nabízet Jindřichohradečákům technické služby města. Areál společnosti na Jiráskově předměstí se veřejnosti otevře 4 následující soboty a kdo na technické služby přijede, může tu ještě odevzdat biologicky rozložitelný odpad. Biologický materiál z Jindřichohradecké kompostárny je certifikovaný pro zpracování v zemědělství a může se používat třeba při práci na polích. Technické služby ho užívají při úpravě sadů a parků ve městě a tak jako loni se areál společnosti otevře ještě pro obyvatele Jindřichova Hradce. Ti si na Jiráskovo předměstí budou moci jezdit pro kompost zcela zadarmo. Ta kompostárna vlastně tady funguje nějaký rok a v podstatě ten kompost vzhledem k tomu, že byla postavena z dotace z Evropské unie, se může používat pouze na veřejná prostranství anebo se bezplatně dávat. Nemůže se prodávat, nemůže se komerčně využívat, proto jsme se s vedením města domluvili na tom, že kompost budeme občanům jednou za rok vydávat zdarma. Začne se už v sobotu 18. března a pro biologický materiál si zájemci budou moci jezdit ještě následující soboty 25. března a 1. a 8. dubna. Může si přijet kdokoliv z občanů s kárkou za osobní automobil a dostane zdarma kompost. Začínáme v 8 hodin, na každou sobotu je připraveno 100 tun, takže je to až do vydání zásob. A ty budou ubývat rychle. Podle loňských zkušeností byl během videových sobot kompost pryč vždycky už během několika málo hodin. Zájem byl enormní, až nás to překvapilo. Byla tady v podstatě fronta aut až nahoru k mlékárně, takže opravdu musím říct, že zájem o to byl velký, ale jsme rádi, že můžeme takto občanům pomoct při jejich jarních pracech na zahrádkách. V areálu technických služeb funguje ještě možnost odevzdání nerozloženého bioodpadu. Hradečáci tak ze svých zahrad mohou přivést káru listí, trávy nebo větví a vyměnit jí za už rozložený kompost, čímž si ušetří cestu do sběrného dvora. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika.
Skupina Jen tak tak z Jindřichova Hradce nachystala i v měsíci březnu vystoupení s hostem. Spolu s jindřichohradeckými folkaři zaspívá tentokrát na schodech gymnázia ještě česko-budějovické pěvecké duo. Srdečně vás zdravím, milí televizní diváci. Rád bych vás pozval na zpívání na schodech 24. března tohoto roku na gymnáziu Jindřichově Hradci, na gymnáziu Vítězslava Nováka od 19.30, tedy od 7:30. Máme pozvané duo Drc, což je českobudějovické uskupení, které tvoří manželé Švejkarovi, kteří se hudbou zabývají už, co já vím, minimálně 25-30 let. To uskupení je tvořené dvěma krásnými hlasy, mužským a ženským tedy samozřejmě, a vynikající hrou na kytaru. Ta skupina Drc, nebo to duo Drc, je velice známé nejen po jižních Čechách. Také letos se Jindřichův Hradec zapojil do programu regenerace městských památkových rezervací. Tentokrát Ministerstvo kultury podpoří nemalou částkou rekonstrukci desítky pamětihodných objektů. 2 miliony a 680 tisíc korun přerozdělí letos Jindřichův Hradec ze státní dotace na obnovu městské památkové rezervace. Částka, kterou Ministerstvo kultury poskytne na opravu budov v historickém jádru Hradce, patří k největším z celé republiky. Každý rok se díky dotačnímu programu zvelebí hned několik památek ve městě. Letos jich bude celkem 10. Patří sem soukromé, městské i církevní objekty a finančně nejvýznamnější bude tentokrát oprava fasády kostela na Nebevzetí Panny Marie. Větší obnov spůjde také na odbornou rekonstrukci fasád domů 115 a 116 na rohu Panské a Štítného ulice. Vedle státní dotace má na každé rekonstrukci spoluúčast ještě majitel a další příspěvek poskytne také město. Do programu regenerace městských památkových rezervací se Jindřichův Hradec zapojuje už pravidelně. V minulých letech do města přišly peníze třeba na opravu městské věže anebo portálu kostela na Nebevzetí Panny Marie. Kdo má rád zvířata, může už následující sobotu navštívit Dům dětí a mládeže v Jindřichově Hradci. Místní oddělení přírody připravilo další den otevřených dveří a vedle exotických živočichů se v Domě dětí představí i místní spolek, který se stará o opuštěné psy a kočky. Já bych vás chtěla pozvat na den otevřených dveří v oddělení přírody v Jindřichohradeckém domu dětí a mládeže, který proběhne v sobotu 25. března od 13 do 16 hodin. K vidění zde budou všechna naše zvířátka a zároveň zde bude přítomen spolek Cibela, kde si můžete adoptovat nebo jinak podpořit kočičky a pejsky. A dále bude možno zakoupení chovatelských potřeb a pokojových rostlinek. Basketbalový klub Lions Jindřichův Hradec se věnuje nejen přípravám na utkání Národní basketbalové ligy a práci s nejmenšími basketbalisty, ale také pomáhá hradečákům. V těchto dnech běží transparentní sbírka Nikolka, do níž sami hráči a management klubu přispějí a zároveň prosí fanoušky a návštěvníky sportovních utkání o příspěvek. Vybraná částka bude použitá na speciální rehabilitaci 9leté Nikolky Hořejší. Že se v Jindřichově Hradci hraje nejvyšší basketbalová soutěž, tedy kooperativa Národní basketbalová liga, není žádnou novinkou. Jindřichohradečtí fanoušci basketu jsou velmi aktivní a při utkáních na domácí palubovce bývají hodně slyšet. Faninkami BK Lions jsou i 9letá dvojčata Nikolka a Adélka Hořejší. A právě Nikolka se stala inspirací pro veřejnou sbírku, kterou basketbalový klub organizuje. Já asi 5 let přemýšlím o tom, jakým způsobem využít potenciál našich fanoušků. Před pár lety jsme dělali sbírku plišáků, který jsme dávali do klokánku, klokánek z Jindřichova Hradce zmizel. A teď jsme se dostali do situace, kde jsme dostali tip na rodinu Hořejších, na Nikolku. A myslím si, že je správný něco dělat, aby ty zdraví a bohatí mohli něco dělat pro ty, kteří se nemají tak dobře a možná, že mají i samozřejmě nějaký handicap. Chodit, běhat, samostatně sedět, hrát fotbal vybíjenou anebo basket považuje většina dětí za naprostou samozřejmost. Nikolka Hořejší ale takové štěstí nemá. S dvojčetem Adélkou se narodili velmi předčasně a po porodu lékaři zjistili u Nikolky krvácení do mozku a později se přidali ještě další komplikace. Dnes je 9letá Nikolka stále upoutaná na invalidní vozík. Ve škole je jí k dispozici asistentka a také učební program má nastavený individuálně. Teď na vysvědčení měla 4 dvojky, 4 jedničky, chodí do normální školy. No a
má svůj individuální program, podle kterého vlastně jede, no, tak v rámci možností. Cílem péče o Nikolku je zajistit alespoň částečnou soběstačnost. Rehabilitacemi, které jsou hrazeny zdravotní pojišťovnou, je možné její zdravotní stav pouze udržovat. Možnosti zlepšení ale jsou. Jde o speciální rehabilitace s individuálním léčebným programem, které ale bohužel pojišťovna nehradí. Jeden takový rehabilitační pobyt stojí přibližně 40 000 korun a pokud by jej Nikolka absolvovala 4x ročně, může se její stav posunout k samostatnému sezení a možná i k prvním krůčkům, třeba s berlemi. Celá ta sbírka je teďka postavená kvůli Nikolce, ale cílem je samozřejmě pomáhání i ostatním dětskám, který budou mít nějaký handicap, takže to je otevřená záležitost. A musím poděkovat nadačnímu fondu RBB Invest, který to vlastně celý zadministroval a vlastně to je tu šanci nám jakoby umožnil. Do sbírky je možné přispět dvěma způsoby, a to buď převodem finančních prostředků na transparentní účet, který byl zřízen pro sbírku Nikolka, anebo přispěním do zapečetěné pokladničky. Ta je umístěná v Jindřichohradecké sportovní hale. Z Jindřichova Hradce Petra Jahodová a Ondřej Alexandr Kronika. Do více jak 200 měst přichází další pokračování festivalu Experiční kamera a Jindřichův Hradec je právě jedním z nich. Už 28. března nabídne kinosál na Střelnici 3 hodiny promítání netradičních snímků. Chybět nebude cestování, adrenalinový sport anebo exotická příroda. My jsme vás rádi pozvali na další ročník filmového festivalu Experiční kamera. Koná se 28. března. Od 18 hodin v Jindřichově Hradci v kině Střelnice. Protože jsme tu už po pátý, tak určitě spousta lidí o nás ví, ty, co u nás ještě nebyli, přijďte, nebudete litovat. Budeme promítat něco přes 3 hodiny, asi 8 filmů z celého světa o sjíždění na divokých vodách, o ultratrailech, o chození v Himalájích a další věci, prostě filmy o přírodě a o lidech, který je natáčejí. Jsou tam cestopisní, ale ne úplně to, co se vidí v televizi. Většinou to dělají takový bláznivější lidi, viz cesta po Amazence, lodí, kterou si takový mladý Švýcar vytuní jízdním kolem a sjíždí sám půl roku a podobně. Kdo jsou autoři? Autoři jsou zase z celého světa. Tyhle filmy většinou obrazily nějaký festivaly po republice a umístily se na nějakých předních místech a tohle je vlastně výběr toho nejlepšího. Novou sezónu ve výstavním domě Stará radnice odstartuje pohádkový Hajaja. Skřítka, který z rádia dětem před usnutím čte pohádky už několik generací, bude možné blíž poznat už od 1. dubna, kdy Stará radnice zahajuje sezónu. Na zájemce ale čeká i stále oblíbená expozice o Jindřichohradecké úzkokolejce a nově se návštěvníci dozví i něco víc z historie města. Na úspěšnou loňskou výstavu o Krtečkovi a jeho přátelích výstavní dům navazuje dalším pohádkovým tématem. Tentokrát kurátoři zvolili neméně populárního dětského hrdinu, rozhlasového skřítka Hajaju. Výstavu přiveze kurátorka paní Pavla Petráková-Slancová s tím, že přiveze skřítka Hajaju a zároveň přiveze i dílo paní Olgy Hejné, což je vlastně iniciátorka pořadu Hajaja pro děti. Vymyslela vlastně jeho název i vznik tohoto pořadu, takže návštěvníci se známí jednak vlastně s obrázky paní Olgy Hejné s jejími pracemi a zároveň teda i se skřítkem Hajajou. Vernisáž proběhne už 1. dubna ve 13 hodin a po celou dobu trvání výstavy si budou moct malí i velcí návštěvníci poslechnout několik Hajajových vyprávění a děti také uplatní svoji fantazii. Hajaje je totiž fiktivní postava, která nemá jasnou podobu. Během 5 měsíců tak vzniknou desítky rozmanitých kreseb záhadného skřítka. Zároveň na návštěvníky čekají i stále expozice. Což je tady ta expozice Jindřichohradeckých místních dráh, kde děti mohou vidět různé modely vláčků, mašinek, jezdit si na trenažeru a zároveň si malovat obrázky a stavět stavebnice. Kromě toho dál trvá i stálá výstava z dějin městské samosprávy o historii radnice. Historie ale bude hlavním tématem i úplně nové výstavy, tak jde čas, a to v prostorách městské galerie, kterou dosud radnice pronajímala místním umělcům. K vidění zde budou vlastně historické fotografie,
a předměty, které zachycují takové významné okamžiky, momenty a proměny hradecké radnice a náměstí míru od konce 19. století do poloviny 20. století. Na konci srpna hájů vystřídá ještě výstava o loutkách, která starou radnici doprovodí až do konce sezóny 31. října. Otevřenou bude mít výstavní dům každý den kromě pondělí a vstupné zůstává i letos stejné, a to 60 korun pro dospělého a 30 korun pro dítě. Z Jindřichova Hradce Eliška Čermáková. Regionální dějiny poodhalí v Jindřichovohradecké knihovně historička Jiřina Psíková. Konkrétně zacílí na osobnost Petra Voka z Rožumberka, o kterém se v místní knihovně bude mluvit poslední březnovou středu. O Petru Vokovi z Rožumberka, osobnosti známé z beletrie a filmu jako milovníka žena dobrého moku, bude vyprávět Jiřina Psíková. Archivářská historička přiblíží zajímavý život jeho českého renesančního kavalíra a posledního mužského potomka rodu Rožumberků na základě archivních dokumentů a zpráv Václava Březana, autora Rožumberské kroniky a současníka Petra Voka. Kdo do knihovny přijde, dostane možnost poznat Petra Voka jako cestovatele, milovníka umění a knih. Přednášku obohatí také prezentace s obrázky a dalšími dokumenty, kde nechybí třeba dopis osmiletého Petra Voka, jeho listy manželce Kateřině z Ludanic, portréty jeho sourozenců a další zajímavosti. A bude řeč také o vztahu Rožumberků k Jindřichovu Hradci. Petr Vok, život a osudy renesančního kavalíra v poslechovém sálu Jindřichohradecké knihovny 29. března od 16.30. Muzeum Jindřichohradecka při tvorbě výstavního plánu myslí také na děti a každý rok věnuje jednu celosezónní expozici právě svým nejmenším návštěvníkům. Nejenom oni se ale už brzy budou moci dozvědět, jak si hrají děti v Africe. Více už v pozvánce na výstavu. První letošní muzejní výstava bude Afrika hravá a pokusí se představit nebo přiblížit Jindřichohradečanům Afriku subsaharskou. To znamená takovou tu černou Afriku, jak my říkáme. A je to vlastně takové další pokračování cyklu Kdo si hraje nezlobí, ve kterém představujeme různé hračky. Takže základem té výstavy budou africké hračky, tak jak si, s čím si děti hrají, s čím si hrávali, s čím si hrají dnes. To znamená, promítnou se do toho i ty novodobé materiály, protože dnešní africké hračky jsou třeba z lahví od Coca-Coly nebo z plechovek od piva a z různých pneumatik, takže to je taková spíš zajímavost. Ale v každém případě výstava začne, vernisáž bude 30. března ve 4 hodiny a výstava pak potrvá až do 30. prosince. Jindřichohradeckých házenkářek se drží úspěch. Vítězství proti pražské Astře v hlavním městě předcházel ještě domácí zápas s Milevskem. I ten patřil jednoznačně vajgarským hráčkám, které se teď drží na třetím místě tabulky. Poslední pokračování na domácí půdě v jarní části druhé ligy žen v házené se pro jindřichohradecké hráčky neslo ve znamení úspěchu. 3. března ve vlastní sportovní hale hostili tým z Milevska. Jsme věděli, že Milevsko je malinko slabší soupeř a že bychom měli vyhrát. S tím jsme do toho zápasu nastoupili a opravdu se to holkám povedlo. Ten nástup byl parádní. Začátek jsme vedli 5-0 během pár minut, jo, během 4-5 minut jsme dali 5 gólů. Takže jsme se dostali do tempa a takhle se odbíjel skoro celý první poločas. Jak se blížila přestávka, začalo se milevským soupeřkám dařit korigovat skóre. V poločase se ale z hřiště odcházelo za stavu 18-8 ve prospěch domácích. Druhá půle byla podobná, jako nebylo tam, nedělo se nic nějak mimořádného, takže se nám dařilo bránit, dobře jsme odbránili, dařili se nám zakládat rychlé útoky, rychlé přechody do útoku, takže víceméně jsme zakončovali s tou rychlou hrou. Konečné skóre bylo 39-18, což byl nádherný výsledek, 40 jsme nedali, to už jsme nedokázali. Díky skóre, které si hradecké házenkářky nahrály, se vajgarský tým posunul v tabulce druhé ligy vpřed. Předběhl Písek, který měl v porovnání s Hradcem dosud pouze lepší skóre, za to stejný zisk bodů. Vítězstvím nad Milevskem teď Jindřichův Hradec drží třetí místo v soutěži. Milevské hráčky hrály jako na své možnosti, bych řekla, dobře. Na začátku jsme je asi zaskočili naší rychlou hrou, takže
takže jsme donutili si vzít time, ale v žádném případě se nevzdávali, bojovali do konce. Což bylo obdivuhodné za takového našeho vedení, jakože oni prostě hráli, nevzdávali to. Nejbližší zápas teď jindřichohradecké házenkářky čeká v sobotu 25. března. Na domácí půdě se utkají s týmem z Turnova. Házená udělala tečku za naším zpravodajstvím. Děkuji za věnovaný čas a pěkně si užijte první jarní dny.